který se stal před mnoha lety. Jmenuji se Tadeáš, ale říkají mi Tedy. Je mi 10 let, mám kudrnaté vlasy a na očích nosím brýle. Rád čtu knihy, mezi mé nejoblíbenější patří Encyklopedie zvířat a rostlin. To jsou všechno bohužel důvody k tomu, aby se mi ve škole děti smály. Rodiči mi říkali, ať si toho nevšímám, ale oni mě nechápou. Z toho důvodu si už od malička povídám s mým neviditelným kamarádem Čertíkem. Vypadá sice trochu děsivě, ale já se ho nebojím. Vidím ho jen já a můžu mu říct úplně vše. Je to jediný můj opravdový kamarád, kterého mám. Jednoho dne, těsně před Vánoci, byla veliká zima a hodně hustě sněžilo. Šel jsem do školy jako obvykle a maminka mi přichystala svačinu, na kterou jsem se těšil celý den. Když jsem si sedl, že si konečně sním, přišel Rudy, největší hvězda naší třídy, a začal se mi smát a sebral mi svačinu. Rozplakal jsem se a běžel jsem pryč. Začal jsem to vše vyprávět Čertíkovi a v tu chvíli jsem si přál ze všeho nejvíc na světě, aby ho uviděli i ostatní. Každý den je ve škole úplně stejný. O přestávkách čtu úžasnou encyklopedii zvířat, kterou mi dala babička, a jsem na ní opravdu pyšný. Bral jsem ji sebou kamkoliv, ale to, že jsem si ji vzal do školy, se ukázalo jako velká chyba. Četl jsem si právě stranu, na které byl plejtvák obrovský. Nevěřil jsem, jak úžasné zvíře to je, když se za mnou vynořil Rudy. Vzal mi můj poklad, řekl, že mě chce vidět brečet, a pozvolna začal vytrhávat stránku o modré velrybě. Ve chvíli, kdy jsem začínal rudnout a slzy se mi valily do očí, mi přistála moje úžasná kniha na hlavu a on se mi dál smál. Když se otočil připraven k odchodu, sebral jsem všechny síly, zvedl se a zakřičel jsem na něj. Jen počkej, můj kamarád Čertík tě vidí a přijde tě potrestat. Cože, jaký Čertík, ty žiješ v nějakým jiným světě, ne? Když jsem se vrátil domů, mamince jsem o dnešní příhodě neřekl a utíkal hned do pokoje. Začalo se stmívat a ještě více sněžit. Usínal jsem a opět jsem začal plakat kvůli představě toho, co jsem dneska prožil. Najednou se ozvala rána a já otevřel oči. Na židli seděl Čertík, akorát na něm bylo něco jiného než kdykoliv jindy. Mohl jsem ho pohladit po jeho husté srsti a dokonce byl tak nějak zvláštně cítit, jako kdyby přede mnou stálo nějaké veliké zvíře. Zaradoval jsem se, protože to vypadá, že můj kamarád oživl. Řekl mi, že sledoval všechny příhody, co se mi udály, a že spolu vymyslíme plán a on si přivede na pomoc své další kamarády. Zaradoval jsem se a s plánem jsem souhlasil. Když jsem se ráno probudil, Čertík byl pryč. Trochu jsem se bál, že už se nevrátí, ale byla to součást plánu, na kterém jsme se domluvili. Přeci se musí vrátit do země, ze které pochází, aby přivedl své kamarády. Já jsem šel, ač nerad, do školy. Tam ke mně přišel Rudy s posměškem, kde jsem nechal svého nejlepšího kamaráda. Odpověděl jsem, že si dáme sraz po škole venku na okraji města a uvidí ho. Přišel jsem na domluvené místo, ale Čertík tam nebyl. Spatřil jsem Rudyho, jak jde k lesu, a já se tak bál, že na mě Čertík zapomněl. Rudy chytl záchvat smíchu a začal mi nadávat, že jsem hloupé dítě s velkou představivostí. Odstrčil mě a já upadl na zem. Najednou zahřměl a já se zaradoval, když jsem v mlze uviděl ty obrovské rohy Čertíka. Přišel ke mně a zeptal se, tak kdo tady zlobí a dělá věci, které nemá? Tady jsou, jejich víc Čertíků. Tak jdeme na ně.